Aktuální vysílání pro tento týden je posledním před letní vysílací pauzou. Od příštího týdne již započne každoroční plánovaná letní přestávka. V té době se zpravodajství i jiné pořady z vašich televizních obrazovek dočasně odmlčí. Vysílací pauza bude stejně jako každým rokem trvat 3 týdny, po které však pro vás budeme nadále monitorovat aktuální dění nejen ve městě Hlinsku, ale i jeho okolí. Ty nejdůležitější informace za uplynulé 3 týdny poté shrneme v prvním srpnovém vydání, které spustíme v úterý 14. srpna. Do té doby přejeme našim divákům krásné léto.